A když tam pobízíš a tak, se to taky čeká na ty dne, Und sicher letztendlich, wir haben jetzt 2 Tage zur Kraft, auch wenn Sie, oder 2 Tage mindestens beim Arbeiten so ein bisschen. Všimli jsme si u tady té kobily teďka ty poslední dny, to jsme se viděli, že u toho opracování Bisschen müde ist, je taková trošku jako beim unavená, Arbeiten greift sie dann schon an.